Dobrý den, Patrik Kurban vás i tento týden vítá u komentáře pro FX3.cz. Minulý týden byla síla amerického dolaru nejednoznačná. Americký dolar posílil proti Sterlingu, posílil proti novozelandskému dolaru a oslabil proti zbytku těch hlavních měnových párů. Japonská centrální banka oznámila, že trošku změní způsob, kterým vykonává monetární politiku tím, že zafixují výnos desetiletého dluhopisu, což v praxi znamená nejenom to, že ten výnos budou držet blízko nuly, ale také to, že nedovolí, aby spadl do záporných hodnot, tak jako se to stalo v mnoha evropských zemích. Cílem tedy je to, aby výnosová křivka byla jako příkřejší, než je tomu v současnosti, což zároveň znamená to, že tamní centrální banka bude mít větší flexibilitu regulovat krátkodobější sazby. No, a pak, když chcete mít příkrou výnosovou křivku a zároveň zafixujete dlouhodobější výnos, tak to logicky znamená, že ty krátkodobé úrokové sazby půjdou dolů. To by časem mělo znamenat, že to posilování japonského jenu, které začalo na konci minulého roku, tak pravděpodobně se blíží ke konci. Já bych zatím na obrat nesázel, ale mám pocit, že se nám velmi výrazně zmenšil prostor pro další pád amerického dolaru, pro další posilování japonského jenu. Americký FED, nebo respektive komise FOMC, se Žádné změně nerozhodla, sazby zůstaly tam, kde byly. Měli jsme tři členy, kteří s rozhodnutím nesouhlasili a chtěli sazby zvýšit. To je zajímavé z toho pohledu, že podle těch ekonomických projekcí, které FED publikoval, jsme mohli vidět, že máme také tři členy, kteří se domnívají, že sazby by měly zůstat tam, kde jsou do konce roku. To teda značí určitou míru rozporu uvnitř té komise a e, to jejich rozhodování teda rozhodně nebude snadné. E, já jsem už v minulosti několikrát poukazoval na to, že e, ten jejich tečkový graf, který publikují, tak je úplně nesmyslný, prostě, e, že ten tečkový graf jako odhaduje e, nebo značí ten e, odhad vývoje sazeb, inflace a dalších jako, ekonomických indikátorů. A Uh, za, za prvé teda to, je, to, že ten graf je úplně nepoužitelný, jo, naprosto nesmyslný, tak uh, to se zdá být jasný. Ale za druhé to, ten graf ukazuje větší problém a to je to, že uh, ta komise opravdu má problémy uh, s předvídáním vývoje uh, Jo, není schopná ten uh, vývoj předpovědět ani přibližně. A to je u uh, takovéhle uh, instituce, že je poměrně velký problém. E, celkově za názor prostě neměním, znovu zopakuju, že e, prostě sazby zvýšej až, až v prosinci, říkám to půl roku, e, zatím se zatím stojím. E, takže teda e, graficky e, relativně tady, tahle ta, e, f, ta zóna suportu, byť tady máme tuhle podivnou svíčku e, ze středy, tak e, já bych tuhle zónu pořád považoval za platnou a teď je pro mě důležitá takováhle, ono tady záleží na tom, jak si tu dolumířící Trendovou čáru zakreslíte, ale pro mě je tahle čára poměrně důležitá, protože tady se pohybujeme v jakémsi klesajícím trojuhelníku, ale vlastně ten pohyb nahoru za poslední tři dny je jako tak velký a vlastně dostali jsme se zpátky na ty předcházející maximální hodnoty, že pokud by došlo k průrazu nad ty čtvrteční a páteční maxima, tak by to značilo poměrně jako velký bullish signál. Zatím se tak neděje, takže zatím jako nemusíme nic měnit. Jo? Zatím to jsou pořád shorty. Zatím tady máme pořád jo, sérii nižších maximálních hodnot. Ale když se podíváte na ten týdenní graf, tak vlastně zatím jsme prostě to minimum tady udrželi, vrátili jsme se zpátky a pokud by se ukázalo, že prorazíme vejš, tak by to prostě vlastně značilo, že tyhle minima. ta zóna suportu se prostě udržela a e, ceny by se mohly vrátit zpátky na nějakých 14,20. No, jak říkám, zatím se tak nestalo, ale e, to, že jsme se vrátili zpátky nad ty tři průměry a že jsme tam uzavřeli vlastně dva dny za sebou. Teď trhy už otevřeli, tak to mi značí možnost dalšího růstu. Zatím bych na to nesázel, Sázel bych na to pouze v případě, že by došlo k průrazu nad a potom návratu a potom odrazu od té dolumířící trendové čáry. Tak potom long ano, jinak zatím stále se domnívám, že tady máme prostě dolumířící trojuhelník a že, by, že se časem vrátím na těch 0,950. Co se týče Sterlingu, tak Sterling nám pokračuje v pádu. Myslím si, že to tady vypadá docela solidně a já bych zatím jako neměnil. Jo, myslím si, že ten cíl těch 29 nebo 28, 28, 50, myslím si, že se tam časem dostaneme. Jsme pěkně pod těma třema průměra průměrama, jsou správně seřazený. takže myslím si, že Sterling má dobrou šanci. Nadále oslabovat. Když už jsme u toho sterlingu, můžeme se podívat, jak nám vychází sterling proti japonskému jenu. Tady, že jo, ty shorty prostě z nějakých těch 133,50, jo, nebo možná ještě vejš, jo, vypadají docela dobře. Já bych zatím neměnil, pořád si myslím, že se dostaneme na těch 129. Tam bych tu pozici uzavřel, no, nebo kousek nad 129, protože tahle ta zóna evidentně, že jo, bude jako velmi, velmi důležitá a pravděpodobně se ne, neprorazíme tuhle tu zónu hned na poprvé. I kdyby jsme ji prorazili časem, tak prostě asi k tomu nedojde, že ho hned na poprvé. Jo, viděl bych to tak, že se tady můžeme odrazit, vrátit se zpátky někam, řekněme, na 134. Uvidíme. Ale zatím bych prostě neměnil, držel bych krátký pozice, ale kdyby jsme se dotkli té zóny 129, tak tam nejenom, že bych uzavřel short, ale možná bych tam do menšího longu šel, protože máme takhle přesně vyznačenou zónu supportu. Jo. Tady, že poprvé, tahle ta svíčka, jo, tak tam jsme, tam jsme, se dotkli jako naprosto dokonale a tahle ta svíčka že odstartovala ten pohyb prostě ze 130 až na 138. No, takže je dobrá šance, že podobný pohyb uvidíme znova. Zatím tam nejsme, ale myslím si, že ty shorty pořád vypadají dobře. Dolar proti švýcarskému franku. My jsme teda tady vyprodali, no, spadli jsme zpátky do týhle tý blbý zóny uprostřed. Já bych tady byl bez pozice. Jestli pozici, jestli máte long, tak já bych ho možná držel, protože stejně si myslím, že je jenom otázkou času, než se dostaneme na, na paritu nebo aspoň na těch 99,50. Eh, pak, když ho nechcete držet, tak bych ho zavřel. a eh, pak, když bychom se dostali zpátky na těch 95,50, tak tam, že prostě evidentně tady máte všechny ty minimální hodnoty, že ta zóna prostě bude velmi důležitá. Jo, nakonec tady jsme měli ten krásný pin, který odstartoval tenhle ten velký růst. Něco podobného eh, očekávám i nadále. Takže eh, buď to bez pozice, čekajte na, na, na nižší hodnoty a tam long, eh, do, na současných hodnotách by do pozice nevstupoval. Dolar proti japonskému jenu, tak my jsme se tady velmi pěkně dotkli, že ty dolumířící trendové čáry, relativně tam jako nebylo co řešit. Spadli jsme hned prostě k té zóně. Neříkám, že jsme se dotkli té zóny na, jako přesně, že jo, to minimum bylo 0,9. Já mám rád, že jo, tu, tu, tu kulatou zónu prostě těch 100. Nicméně, zatím technicky to prostě pořád vypadá na šorty. Já si myslím, že z fundamentálního hlediska začínají se rýsovat důvody, proč by jen mohl oslabit. Zatím se tak neděje, ale. Takže, takže na současných hodnotách, jestli máte short, tak bych ho držel. Jestli short nemáte, tak už bych do toho nevstupoval, protože prostě vstupovat po takovémhle pádu do shortu 100 bodů nad takhle důležitým supportem, tak to asi nic moc. Kdyby jsme propadli na těch jedno 100, já bych to viděl tak, že tam bychom mohli do menšího longu, protože přeci jenom párkrát jsme se tady dotkli, možná, že růst někam prostě na to 102 je možné, ale e, logicky, že vstup na 100 sto a 100 je po tím minimem. No. E, takže japonský jen, australský dolar. My jsme tady poměrně pěkně vzrostli, nicméně pro mě je důležitý to, že jsme pořád pod touhletou nahoru mířící trendovou čárou, jsme pořád pod touhletou zónou 77.20, to je pro mě ta zóna, kterou považuji za jako vůbec nejdůležitější. Tady jsme měli tuhletu poměrně pěknou svíčku před dvěma týdny, pak jsme prorazili, teď jsme se vrátili, nicméně já si furt myslím, že prostě z dlouhodobějšího hlediska ty shorty vypadají dobře. Tahle no. eh, ta svíčka nevypadá, nevypadá tak pěkně, jak by měla, protože jsme neuzavřeli uvnitř tí předcházející svíčky. Takže tahle ta svíčka, byť jako pěkně vyčuhuje, a byť má ten dlouhý stín, tak já bych ji za bearish pin nepovažoval. Eh, takže tady. Eh, Kdybychom se dostali na 77,20, tak short. Kdybychom se dostali na 74,90, 74, tak tam možná long, ale jenom malej, jako menší, prostě na jakých 50-70 bodů, ale jinak. Myslím si, že z dlouhodobějšího hlediska ty shorty pořád vypadají dobře. Novozélandský dolar, my jsme tady prorazili počtu, zónu. to nám otevírá cestu, jestli si vzpomínáte na ten bearish pin, který vypadá velmi pěkně, jo? máme teda za sebou první dvě svíčky, ty, tyhle ty dvě svíčky jsou pro mě důležitý v tom, že za prvé všimněte si, kde to maximum zůstalo, že to maximum jakoby ne, neprorazili, Minulý týden jsme neprorazili nad maximum té předcházející svíčky, a za druhý tady máme velký stín. To znamená, že pohyb nahoru se setkal s takovým uh, objemem prodejů, že cena prostě znova spadla. Takže to mě jakoby potvrzuje v tom, že uh, tahle ta svíčka před dvěma týdny, která vypadá tak, tak pěkně, tak uh, by měla uh, zafungovat. Já jsem to říkal, že tady to může klidně trvat prostě 4-5 týdnů, než, než propadneme někam, uh, aspoň na, na, na těch 70. Jo. Ale uh, myslím si, že to vypadá docela dobře a i na denním grafu to vypadá celkem dobře, protože jsme prorazili po ty předcházející minimální hodnoty, to nám jakoby otevřelo dveře pro další pár, takže ano, může tady dojít k menšímu jako retracementu na vyšší hodnoty, ale já bych tam prostě znova prodal, myslím si, že ty shorty vypadají docela, docela dobře. Dolar proti kanadskému dolaru, my jsme se velmi pěkně dostali na tu zónu 32,44, že Prostě tady máte ty předcházející maximální hodnoty, jakože tady jako relativně není nic moc co řešit. Přišel Velký pád, nicméně v pátek jsme měli poměrně špatný data z Kanady. Já si prostě myslím, že půjdeme víš, No. Schválně na týdenním grafu jo, vypadá ten stín je poměrně dlouhý, uzavřeli jsme docela silně. Jo. Pro mě to jsou longy abych tady prostě nic moc, nic moc neřešil. Euro proti sterlingu, které jsme měli, pokračujeme v tom, v tom, růstu, jsme nad těma třema klouzenýma průměrama, takže long dává znova smysl. Tady škoda, že prostě jsme jakoby neprorazili na trošku nižší hodnoty, protože já jsem chtěl do toho longu vstoupit, ale, ale ne na těch 83,90. No. Evidentně, že to byla chyba, nicméně prostě buď to, buď to chcete obchodovat přesně, s tím, že máte jako přesně daný stop loss, anebo eh, prostě vstupujete kdekoliv, ale potom, že ten stop loss zase vlastně musí být tak velký. No. takže eh, Já mám radši takový ty přesnější vstupy, takže tenhle ten, eh, pohyb nahoru jsme prošvihli. Eh, pak, když bychom se dostali eh, až někam na těch 83, 50, eh, 87, 50, tak tam si myslím, že eh, by to ještě jeden short sneslo, jestli si vzpomínáte, tak na týdenním grafu, tady máme tyhle předcházející maxima a jako pěkně jsme se tam odrazili poprvé. Myslím si, že se odrazíme i na podruhé. Takhle důležitý zóny většinou neprorazíme hned. Prostě chvilku to trvá. No. Takže short na vyšších hodnotách. Pak máme několik... několik... Věcí, co, jsme, co jsem chtěl probrat, eh, dostal jsem dotaz na euro proti rublu. Jo, to je graf prostě, jo, co tady chcete dělat. No, to jako, eh, jsme, pod, jsme pod těma třema klozovýma průměrama. Eh, prorazili, máme tady že jo, nižší minimum, sérii nižších maximálních hodnot, nižších minimálních hodnot. Prorazili jsme pod tyhle ty předcházející minimální hodnoty. To znamená, to znamená, že tady bych se klonil k shortu, No, máme tady dolumířící trendovou čáru, jsme pod těma třema klozenýma průměrama, takže já bych volil short na vyšších hodnotách e, s cílem e, to, tyhle ty předcházející minima. No. Cílova těch 69,50, to se myslím vypadá docela dobře. E, tohle, je, týdenní graf, e, relativně to, že jsme ten, e, to, že jsme na týdenním grafu prorazili pod tyhle ty, po to předcházející minimum a to, že jsme takhle pod těma třema klozovýma průměrama, tak to mi značí, že kdybych měl vstoupit, já bych teda tenhle, tenhle měnový pár bych osobně neobchodoval, protože ten rubl je hodně takový nevyspytatelný, ale kdybych si měl vybrat, tak bych tady měl short eh, s cílem těch 69,50. Pokud by došlo k průrazu nad 73,60 na tyhle ty předcházející maxima, tak bych to uzavřel. Pak jsme měli euro proti e, e, norské koruně. Tady jsem poukazoval před několika málo týdny na tu zónu. E, ta zóna se nám, přátelé, prolomila a já si myslím, že to poměrně pěkně otevřelo cestu e, na nižší hodnoty. E, jestli, že jo, Na, týde, na týdenním grafu je to teď relativně jasný. Jo, prostě e, short e, stop loss je nad těma předcházejícíma maximálníma hodnotama. No, na denním grafu je to takový trošku náročnější, protože tady, tady by se možná vyplatilo spíš počkat třeba na 9.19 a tam prostě vstoupit, aby jsme vstoupili na trošku vyšších hodnotách. Přeci jenom tohle je měnový pár, který se poměrně hodně pohybuje. Jo, ty pohyby jsou velký, je potřeba mít široký stop loss a široký take, profit. Tohle to jsou měnový páry, který Nechcete obchodovat prostě na pětiminutovém grafu s cílem 50 bodů. To je nesmysl. Jo, takovýhle páry, oni poměrně dobře trendují, když se rozjedou, tak jedou dlouho. Jo, takže uh, je potřeba mít ten stop loss opravdu široký a uh, velký take profit. Kdybych si měl tady vybrat, tak uh, těch 9, 19, 9, 20, tam někde uh, vstup do shortu s cí uh, se, se, se stop lossem nad těma maximálníma hodnotama. Uh, co bychom tady mohli cílovat? Tady v ideálním případě nějakých těch 59-80. Tohle je kluzový průměr 200, který je velmi jako populární na, na těch dlouhodobějších grafech. V současné v době ta zóna trošku koresponduje s těma předcházejícíma minimálníma hodnotama. uvidíme, jak dlouho to bude trvat než, tady, než sem propadneme jo, je, to, je to týdenní graf takže tady prostě berte to tak, že třeba ten pohyb jo, tady, tady odsuť nahoru prostě trval od, od dubna až někam do října jo? takže prostě ono to chvilku trvá ale uh, myslím si, že cílovat prostě těch 80 8,60, 8,55, že to se dá. Po případě prostě můžete mít otevřený take profit a jenom posunovat stop loss. Ale myslím si, že na jak na denním, tak na týdenním grafu to vypadá poměrně dobře. Schválně to třeba porovnejte, jo, když se podíváte na uh, americký dolar proti uh, norské koruně, tak vlastně ono to tam vypadá sice podobně, ale ne tak pěkně, protože uh, prostě nemáte tak pěkně vyznačenou. Uh, tu zónu suportu. I, I když, si se můžeme zakreslit tak tuhle tu zónu a tady na tom páru jsme jako pořád nad, jo, ale prostě ta zóna není tak pěkně vyznačená jako na tom euro. Takže že proto bych volil to euro. A pak se můžeme podívat na přátelé euro proti australskému dolaru. Vypadá poměrně pěkně. Schválně tady, když se podíváte na týdenním grafu, tak tady je velmi pěkně vyznačený bearish pin. Problém teď je v tom, že vlastně my jsme jako poslušně prorazili že jo, to minimum a došlo k pádu. Jo, minimum toho pinu bylo 48,40, to znamená vstupujete na 48,20, mezi tím Minimum tady bylo 46,30, jo, takže eh, přes eh, 200 bodů možného profitu, v, eh, nebo prostě jste pořád v pozici. Ono to vypadá celkem, eh, celkem dobře i nadále. Problém je v tom, že tady máte eh, tuhle tu zónu. Eh, Ups, Máte, máme tady prostě tyhle ty předcházející minimální hodnoty a díky tomu, že jsou poměrně blízko, jo, jsou prostě 200 bodů daleko, tak bych jako opatrně vstupoval do toho shortu. Jo, kdyby, jsme, kdyby, jsme, se vrátili zpátky na nějakých 48,70, tak tam ten short by za to znova stál, ale na 47,40 jsme prostě moc vysoko. Jo, takže na, nebo jako jsme, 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 moc, vy, moc jako vysoko na, na vstup, na nový vstup, jsme nízko na, na to, aby jsme šli prostě do longu na těch 45-15. Takže na denním grafu to to, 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 dopadlo jako, to vypadá poměrně dobře. Na týdenním grafu já bych, já bych, se prostě tady do toho shortu na současných hodnotách bál. Na vyšších hodnotách ano, na nižších hodnotách long. Chtěl jsem vám ukázat novozelandský dolar proti kanadskému dolaru. A to z toho důvodu, že bychom neměli Uh, NZD uh, no, tak vám ho neukážu, protože tady evidentně ho nemám. Uh, nicméně, schválně se, schválně se podívejte. To mě ale překvapuje, protože to zase není nějak jako extrémně exotický pár. Uh, uh, tak, schválně se podíváme na uh, novozelandský dolar uh, proti sterlingu, respektive sterlingu proti novozelandskému dolaru. Uh, když se podíváte na měsíční graf, tak se podívejte, že tady máme, jsme velmi blízko těch předcházejících minimálních hodnot. A takovýhle, takhle jako důležitý minimální hodnoty, tak ty málo kdy prorazí hned na poprvé. Na to, že jsme vlastně, podívejte se, jak obrovsky volatilní je tenhle ten pár, ještě před několika málo měsícema jsme byli na 2,55 a teď jsme na 1,76. Máme za sebou obrovský pád. Já si myslím, že kdyby jsme propadli zpátky někam na těch 76, 70, tak by to tam za menší long s nějakým stoborovým stoplosem docela stálo, protože tenhle pár je poměrně hodně volatilní, kdyby jsme se vrátili byť třeba jenom zpátky na 1,85. Tak za ten, myslím, myslím, si, že to za to stojí, protože ta pravděpodobnost je, je, docela, je docela solidní. Já se schválně ještě podívám na uh, kanadský dolar proti švýcarskému franku. No, uh, tady jsme taky na uh, poměrně jako zajímavých hodnotách. Díky tomu, že jsme takhle prorazili pod ty tři průměry, jo, jsme vlastně, jo, jsme v downtrendu evidentně. Máme tady nižší maximální hodnoty a teď ho jsme uzavřeli docela slabě. Myslím si, že kdyby jsme prorazili pod tuhle tu zónu, která je daná životním tím předcházejícím minimem, jo, tak myslím si, že by nám to pěkně jako otevřelo cestu na poměrně jako solidní pád. Tady vlastně průraz pod tyhle ty předcházející minimální hodnoty, tak ten by značil návrat někam na 68,70. Takže rozhodně sledujte tenhle ten pár. Je to týdenní graf, takže prostě ono to může chvilku trvat. Ale myslím si, že to tady do toho shortu vypadá docela dobře. Tak zpátky na, na takový ty klasičtější grafy. Máme tady německý akciový index. Já bych tady byl bez pozice. Ono to teda vypadá teď spíš jako do longu, ale já bych, to, já bych tohle neobchodoval teď. Eh, americký akciový index, on se tady docela pěkně odrazil. I tady vypadá to na long. Já bych do toho longu prostě nevstoupil, ale vypadá to na long. No, prostě tenhle ten graf eh, z nějakého důvodu chce jít nahoru. Eh, zlato, zlato se nám velmi pěkně odrazilo od téhleté zóny na těch 1307. Šli jsme docela, šli jsme docela vejš, ale pořád ještě tady máme tuhle tu dolumířící trendovou čáru, která, ono to teda pravda nevypadá jako dobře, dobře vytvořený trojuhelník, ale prostě tahle zóna je důležitá, dokud neprorazíme nad a dokud se nevrátíme a neotestujeme tak já bych ty longy neotvíral. Pak, když máte long z těch 13,7, tak bych poměrně seriózně pouvažoval o, o tom, jako uzavřít to tady, jo, máte nějakých prostě přes 30 dolarů profitu na unci a to už je docela, docela pěkný pohyb. Myslím si, že jestli americký dolar bude pokračovat v posilování, a já si myslím, že ano, Uh, tak uh, možná to bude, možná bude chvilku trvat teď, než trh vstřebá že jo, ty, ty zprávy, ale myslím si, že bude pokračovat v posilování, tak to by mohlo vést, nebo mělo uh, vést k pádu na zlatu. Uh, potom máme australský dolar, novozelandský dolar, kde ho máme, tady. Uh, my jsme se tady odrazili docela, docela hodně. Jo, tahle ta svíčka sice vypadala pěkně, ale já mám pocit, že ovšem mějte si, jak měla jako dlouhý stín. E, od té doby prostě ten e, růst je poměrně velký. Jestli jste vstoupili, tak držte. Protože e, je možný, že se prostě tady rozjíždí ten, e, ten, očekávaný růst. Ale jestli jste nevstoupili, tak na těhle ty, na těchto hodnotách už ne. Mám pocit, že e, Chvilku to bude trvat a prostě na, na 1.05 bych nevstoupil, protože se můžeme vrátit na zpátky na 1.03 velmi snadno. A 200 bodů e, jako stop loss je, e, je, až dost. E, jestli, jestli, tu pozici máte prostě z 0.270, tak bych ji držel. Jo, to je prostě ten rozdíl, že je, jak vám umožní ta cena jako pracovat s tou, s tou pozicí. Uh, takže přátelé, to je pro tento týden všechno. Těším se na příští týden. Držím vám palce. Mějte se hezky, naschválím.